Ahoj Spolek, já jsem chtěl udělat jeden přenos, protože já jsem se před 2 dny vrátil z Kolumbie a z Dominikánské republiky, kde jsem byl za rodičema mého partnera. A prostě při vystoupení z letadla mi došlo, proč jsme nejhorší na světě v covidu. Proč vlastně, co se mi to jako se stalo prostě v této zemi. Můžu vám říct, že jsme sedli v Ruzini s letadlem na letiště, a ty samý lidi, kteří v Madridu dodržovali odstupy, byly tam čáry na zemi, 2 metry mezi sebou, když se ta čárka uvolnila, ten člověk mohl postoupit, tak ty samý lidi všichni najednou stali naraz v tom letadle a mačkali se prostě jako sardinky na místě a spali se k východu. Pak čekali 10 minut prostě v tom chumlu a vylezli na letišní plochu. Tak si říkáte, no tak jsou to blbí lidi prostě, jo, tak se mačkají. Ne, prosím vás. Před tím letadlem stál jeden autobus, do kterého se narvalo celé to letadlo, takže tam absolutně nebylo možné prostě udělat nějaký odstup. A celý ty sardinky nás vyhnali na letišní, na tu odbavací plochu, kde se dělá ta pasová kontrola. A víte, co se tam stalo? Žádná dezinfekce na ruce. Žádný policajt, který vám změří teplotu. Žádný odstupy. Ne, tam prostě byla jedna pasová kontrola, jeden týpek, policajt, který ho zajímalo jediná věc, jestli máte příjezdový formulář. A 4 policajti stáli vedle, měli založené ruce a koukali se na to, jak prostě ty lidi se tam mačkají. Takže to je prosím vás letiště Václava Havla. Letiště Václava Havla, řízený státem, ve vlastnictví státu. Děláte si prdel? Jestliže takovýhle bordel na letišti Václava Havla, tak jaký je bordel v celé zemi? Tady prostě ta země je na prostém rozkladu. Tady prostě chybí systém, řád, ne žádný opatření, žádný dodržování, žádný vymáhání. Tady je tady chaos, bordel, anarchie. Někteří lidi jste dokonce pletou se svobodou. Vylezl jsem z letiště, jdu si pro auto. Zjistím, že auto je vybitý. Jdu do kanceláře, já jsem ho nabil. A víte, co se stalo? V té kanceláři bylo 6 lidí. Ani jeden neměl roušku. Prostě bordel, leháro, klídek. Jo. Já jsem naprosto nasraný, protože před týdnem mi umřel kamarád. A já jsem ho rád. Byl to profesor ekonomie, možná ho znáte, prostě Michal Mejstřík. A prostě toho chlapa nikdo nevrátí, jim 68 bylo. Sere mě to tady. Před týdnem mi volal do Kolumbie kamarád, 2 hodiny. Jsem mu uklidňoval, umřel mu děda. 2 hodiny jsem mu vysvětloval, že nemá smysl vymýšlet plány, jak se pomstí Babišovi, jako prostě zlikviduje, kdesi cosi, že prostě to není řešení. Pochopte prosím vás lidi, že když nejsme schopni udržet ten řád, tak jsme v háji, tomu je úplně jedno, jaký máme politiky, on nemá žádný politický zpřemýšlení, nic, prostě ho to nic nezajímá, ho zajímají 3 jediné věci ten virus. Jaký je zdroj nákazy, jestli nám běhají nakažený lidi a jestli prostě prskají po ostatních, na to musíme vymyslet systém. Druhá věc je, jestli tam je nějaká cesta přenosu, jestli si prostě umete ty ruce nebo ne. Prostě toho zajímá, jako cesta přenosu. A třetí věc, jestli tam je vnímavý jedinec, jestli tady jsou lidi naočkovaný, anebo jestli tady mají lidi dobrou imunitu nebo špatnou imunitu. To je všechno. Nic víc ho nezajímá. A proč to nedodržujeme? Myslíte si, že jsme jiný národ než všichni ostatní? Vůbec. Ty stejný lidi, kteří dodržují pravidla, na jedné straně do měkoule, přijedou do České republiky a nedodržují nic. A víte proč? Protože pokud je tady bordel, tak státníci navrhnou nějaký systém, zavedou ho prostě. Najde se první Lojza a ten hnedka testuje, jestli ten systém jako je dodržovaný prostě, jo. A samozřejmě, když mu to projde, tak všichni ostatní na něj koukají, řeknou, budu já za blbce. Prostě já přece tady nebudu jediný idiot, který dodržuje pravidla. A výsledek je ten, že jakmile ten prvním to projde, tak ty všichni ostatní se přidají. Takhle fungují lidi na celý země kouli. Nakonec na to všichni vykašlou a nedodržuje to nikdo. Ta komunikace vlády je úplně jako k ničemu. Prostě, jo. Když se podíváte, já jsem teďka fakt viděl jako ten projev těch státníků. Kdyby to byl projev státníků, tak to vzbuzuje důvěru a respekt. Ale to není ani jedno, ani druhý. Prostě. To, co já jsem tam viděl, byla jako stand-up komedie. Dokonce mají ty pultíky. Prostě. Ale to není jako stand-up komedie, prostě i vypazderkový, kde se fakt jako zasmějete a je to fajn. Jakoby. Ne, to je taková ta stand-up komedie, kde je to prostě vám je z toho trapně. Jo. A když vám z toho trapně, jak to vypnete. Můžete mi vysvětlit, jak nějaká vláda chce řídit tuto zemi tím způsobem, že prostě dovede ty občany k tomu, že to vypnou, že prostě neposlouchají. Je to úplně k ničemu. Jak se nějaká vůbec vláda může myslet, že každý týden bude měnit pravidla, že každý týden prostě předělá a že se to vůbec těm lidem dostane. Jak je to totální chaos prostě. Přitom mají ty pravidla být jednoduchý, stabilní,
mají to být jasně komunikovaný a má to být vymáhaný, prosím vás. Vymáhaný. Protože to je ve veřejném zájmu. Bohužel toho viru teďka lítá mezi lidma hromada a tak roste ta pravděpodobnost, že to prostě někde chytíte. Těm šamšulům potom nezbývá nic jiného, než to všechno všem zakázat. Takže nás prostě zavřou domů, pošlou celý národ na rok na dovolenou. Jo? Dovolená, výborně. Jenže pak vám zapomenou říct, že na to žádná vláda nemá, aby vám rok platila dovolenou. Takže vy na tu dovolenou odjedete, do domu teda samozřejmě, že někam jinam, že jo? No, ale oni vám ji zapomnou zaplatit. No a na koho to dopadne? Myslíte si, že na Babiše? Myslíte si, že bude mít co žrát ten člověk? Ten bude být vždycky v pohodě. Dopadne to na tebe, na mě, na moji rodinu, na moje příbuzní, na tvoji rodinu. Tisíce mrtvých s covidem, bez covidu. Ta diskuse byla úplně na hlavu. S covidem, bez covidu, když tady umírají lidi, prosím nás, proto, že dostanou mrtvici a nemůžou se dostat na jibku, protože tam není místo. Lidi tady umírají na to, že mají zanedbaný nádor, protože nebyla prevence. Lidi tady jsou umírají, protože si hodí mašly, protože už nevědí, co s tím. Jsou na nervy, na práškách. Jo? Platíme tím, že prostě nemůžeme navštívit rodiče, že nemůžeme jít ven, že nemáme práci, že máme strach. A co na to Babiš? O co mu jde? Jsme úplně v pohodě. To první, co ho zajímalo, aby se navočko, a já vám garantuju, že má navočkovanou celou rodinu. Takže jemu nejde vůbec o nic. Jo? Místo toho, aby byl, kdyby byl státník, kdyby byl co k čemu, tak ten klap řekne, že se na ně očkuje až v okamžiku, když na ně přijde řada. Až na ně přijde řada. Víte, jak to funguje venku s firmama, s podnikáním, s fungováním? Já jsem koukal s otevřenými očima. Kolumbie, z mého pohledu, banánová republika. Jakmile se nastolí ten řád a ten musí být vymáhaný, tak se sníží počet těch přenosů v populaci. Pak se jde podnikání po podnikání a ta vláda, protože ví, že ty lidi se musí uživit nějakým způsobem, tak hledá jakýkoliv způsob, jak ty jejich jednotlivý podniky udržet v chodu. Takže pro každý jeden typ podniku se nastaví podmínky, za kterých ten podnik může být otevřený. Aby mohli otevřený zůstat dveře, aby ty lidi se mohli prostě uživit. Takže se třeba dá méně lidí dovnitř, nebo se roušky a tak dále. Hele, já jsem šel do blbý zaplivaný restaurace na vesnici. Ta paní, než mi podala lístek, tak mi nastříkala na desinfekci na ruku, pak na mě namířila teploměr, dala mi papír, tam jsem se musel napsat, včetně mýho telefonu v Kolumbii, a napsala mi tam teplotu. A tohle to byly jejich pravidla. A ona věděla, že když to neudělá, takže přijde nějaký prostě frajer a zavře jí podnik. A ona chtěla ten svůj podnik mít v provozu. Sice by nebyla ráda, že to musí dělat, ale mohla prodávat, mohla fungovat. I kdyby bylo nejhůř, prosím vás, tak přece není možný, aby lidem zavřeli malý živnosti, aby ty lidi prostě nesměli do toho krámku, i kdyby se mě dá pásku před dveře a prodávat přes otevřený dveře ven, když to přece musí fungovat. Když to přece musí jít, tam ty rizika nejsou. Místo toho ta vláda je všechny zavře, pošle je domů, aby se prostě nemýšli žrát trávu nebo co prostě. A aby to nebylo jim líto, tak zavře i ty věci v tom obchodňáku, obežené to páskou, děláte si prdel. Neuvěřitelný prostě, neuvěřitelný. Kadeřníci normálně tam fungují, mají štít plastový před očima, mají respirátor a mají nějaký oblek na sobě, prostě normálně fungují. Proč by nemohli, já jsem zarostlý, já se nemám kde jako ostříhat, prostě, co to je, jo. Prostě nechat ty lidi, jakoby, když už je fakt zlé, jakoby, jo, tak jsou určitě věci, které se musí zavřít nějakou dobu, no tak, ale ty věci, těch musí být minimum, prostě kde to opravdu jinak nejde a tam tím lidem ten stát musí zkompenzovat, musí to udělat jednoduše, aby se na to ty lidi došáhli, musíme se o ně postarat společně. No, a jako, proč tady takový bordel? Jako, jsme tak neschopní? Jako národ, ne? Jak je možný, že může být nejhorší na světě? Přece jako být nejhorší není být průměrný. Být nejhorší jako je fakt umění, to je skoro tak těžký, jako být nejlepší prostě. Takže my něco děláme fakt jako blbě. Fakt jako blbě prostě. No, a já jsem nad tím přemýšlel, čím to je prostě. Proč je tady takový bordel? Podívejte se, přes ryba smrdí od hlavy. Podívejte se na Babiše. Už jste někdy od Babiše viděli nějaký systém? Nějakou strategii? Ne, Babiš prostě konstatoval, že to řídit nejde. Jenže když někdo řekne, že to řídit nejde, to znamená, že to neumí, prosím vás. Nic jiného. On to jenom neumí. Babiš samozřejmě za řád považuje to, že má jeden velký telefon, ze kterého prostě posílá SMSky nalevo napravo. Zleva zprava posílá SMSky a za nima jsou lokajové. Za ním jsou lokajové, který prostě poslouchají a on jim to jako řídí a hlavně to, co on jako zázračně vymyslí, tak prostě všichni jako hnedka uděláme. Tak to je podle něho řád. To prostě nás není řád. Kdyby premiér byl premiér,
tak zadá pokyn na to, aby se vypracovala strategie na tu současnou situaci. Zjistí se to poslední poznání, aby jsme vůbec věděli, proti čemu čelíme. Zajistí se zdroje, dají se na to lidi, ty to nechají implementovat, pak budou vynucovat to plnění. Prostě nastoupí armáda, nastoupí policajti a budou prostě ty lidi, kteří to nedržují, tak budou sekat, protože vědí, že prostě ten řád musí být, jinak je tady chaos a anarchie. A pak se budou kontrolovat výsledky. A až se to naučíme, jak na tuhle věc blbou, kterou jsem nikdy nezažil, tak až to budeme umět, tak budeme ty pravidla zlepšovat. To je prostě způsob, jak se to dá udělat. Když se ale podíváte na Babiše, tak co to je průser za průserem prostě? Ochranný pomocky průser, testování průser, trasování průser, chytrá karanténa průser, pes, tady chci pes. Jeden průser za druhým prostě. Jo. A poslední průser je to očkování. Proč prostě lidem neřekne, jak to je s tou vakcínou? Jako? Proč to lidem nevysvětlí? Proč jako zrovna 2/3 lidí mají být naočkovaný? A k čemu to jako je dobrý? Proč těm lidem neřekne, že ten virus prostě normálně, když lidi nedělají nic a chovají se jako normálně, tak nakazíte 3 další prostě. Takže vy jste nemocný, nakazíte 3 další. Aha, no jo, ale když jako, tak já se z toho potom nějak vykřešu, ale ty 3 další jsou jako nemocný. Co to znamená? No musíme minimálně 2 ty lidi z těch 3 imunizovat, abych já jeden nestihl nakazit víc než jeden. Jakmile nakazím méně než jeden, tak já se z toho nějak vykřešu. No a tam ty se potom taky vykřešou a ta epidemie skončila, protože už se nemůže řídit v té populaci. Proto potřebujeme 2/3. Proč ty lidi do toho očkování vůbec nutí? Proč tady hádáme se, jako jestli se máme naočkovat nebo ne? Jako lidi nejsou blbí. Lidi jsou akorát různý prostě. Lidi jsou různý. Jsou lidi, kteří když je nový mobilní telefon, tak prostě budou spát před obchoďákem a budou čekat na to, aby si ten mobilní telefon prostě mohli koupit. To jsou ty pionýři, jo? Oni nevědí, že pionýři jsou plní hřbitovi, že ty lidi, co prostě jdou vždycky jako první, tak jako, tak samozřejmě tam je velký riziko. No a jak to dělají ty ostatní? Podívejte se, jak to dělají myši. Když myši najdou nějaký nový jídlo, který neznají, tak tam pošlou tu nejmladší a pak se na ní jako 2 dny dívají, jestli jako to přežila. A když to přežila, tak to ty ostatní taky snědí. A my jsme úplně stejný prostě. Budou lidi v České republice, kteří jsou odvážní, nebo mají strach, nebo to potřebujou, prostě jednoduše se rozhodnou, že do toho jdou první. Ty ostatní se na ně budou koukat a za 5 dní, za 10 dní zjistí, hele, oni jsou v pohodě, oni to přežili a většina národa se naočkuje. A pak v tom národě je část lidí, která se nenaočkuje nikdy, přátelé. Protože to třeba nechce, nemůže, nesmí, má nějakou alergii, má strach nebo něco podobně. Ale to je úplně OK, když je to v pořádku. My potřebujeme 70% lidí. Takže to je celá záležitost ohledně očkování. No. Místo toho, aby Babiš prostě se postaral o to, aby jsme měli tu blbou vakcínu prostě v České republice, aby jí bylo dostatek, tak Babiš si tady dneska řeší to, co jsem mohl vyskočit z kůže prostě. Babiš si tady řeší to, že prostě budeme muset mít povinně 55% jídla vyrobených v České republice a zapomene říct tomu, že to jídlo vyrábí jeho Agrofert. Dělá si prdel? Tohle to má řešit v době krize, takovouhle věc? Když je to prostě do nebe volající. A ten druhý pán jako na hradě, ten druhý pán na hradě slíbil lidem, že je ochrání. Sakra, máme tady krizi, která je nejhorší za celou dobu, co já vůbec jsem zažil. Nikdy jsem nic horšího nezažil prostě. A tenhle ten chlap nevystrčí čumák z hradu. A když vystrčí čumák z hradu, tak řeší dneska v tuhletu situaci, kdy 150 lidí denně umírá, tak řeší, jak bude koho pověřovat na podzim po volbách, koho zajímají volby, koho zajímá nějaká koalice z ČSSD a ANO a nesmysly prostě. Vždyť je to k ničemu. Je to k ničemu. Co s tím? Co se s tím dá dělat? Hele, vyprdněte se na to, co dělá DAF. Máme tady anarchii, vláda nefunguje, stát nefunguje. To znamená, vy se musíte postarat o sebe a o svoji rodinu. Když lezete ven mezi lidi, dávejte si pozor, protože vy domů můžete přinést infekci a když ji domů přinesete, tam se to v rodině už nedává chránit. Prostě jenom, že celá rodina lehne. To znamená, starejte se ty, co lezete ven, o to, aby se to nerozneslo ve vaší rodině. Respirátor je lepší než rouška, pod nosem ta rouška nefunguje ani respirátor, noste sebou desinfekci, fakt si hodně desinfikujte ruce a držte se dál od ostatních lidí. To je základ prostě pro všechny lidi. Podnikatele, vykašlete se na systém, nefunguje. Systém nefunguje prostě. Postarejte se o svoji firmu. Koukněte se na Průšu, jestli znáte tiskárny Průša. Jestli znáte tiskárny Průša, on má 600 zaměstnanců, nemá jediný komunitní přenos. Nemá jediný komunitní přenos ve firmě. Jak je to možný, sakra? Ten chlap má vevnitř opatření, tam končí demokracie. Ten člověk ví, že musí dodržet jako business continuity, jinak mu ta firma lehne. Já mám se společníkama 400 zaměstnanců, 400 lidí. Nemáme jediný komunitní přenos.
Čtyři lidi se před Vánocema nakazili, všichni se nakazili v rámci své rodiny. Většina lidí, ani jeden nenakazil ve firmě nikoho dalšího. Většina lidí na home office, lidi, co jsou na firmě, samozřejmě tvrdý pravidla prostě, kolik může být v zasedačce, odstupy a tak dále. A víte co? Snaží se to odčurávat, jako všichni ostatní samozřejmě. A jenže my to víme. To znamená, že máme firmě drába a ten dráb to hlídá a ten se prostě zodpovídá managementu. A management, ten si uvědomuje svoji odpovědnost a ví od majitelů, že prostě ve firmě problém nebude a firma bude lítat. A tím pádem prostě doručuje tenhle ten výsledek, protože tady je o zdraví lidí, není to žádná sranda. Jde tady samozřejmě o fungování té firmy, ve finále pro ty majitele jde i o ty peníze. A takhle to musí fungovat ve firmách. Co má dělat minister zdravotnictví? Pane ministře, prosím vás, stanovte jasnou strategii očkování populace. Kdo dřív, kdo později. Asi všichni pochopí, že všichni ty lékaři a lidi v první linii, kteří mají největší rizika, takže musí prostě jít na řadu jako první. To je úplně jasný. Ale pak mě hrozně zajímá, pane ministře, jestli je opravdu nejlepší očkovat ti starý lidi, kteří mají vysoký míru jako úmrtnosti a tam, jestli to je ta nejlepší strategie. A nebo jestli ta nejlepší strategie je očkovat ty lidi, kteří nejvíc běhají, nejvíc roznáší tu infekci. Já bych byl hrozně rád, kdyby na tohle existoval model. A někdo to prostě, kdo tomu i rozumí, na rozdíl třeba ode mě a od ostatních lidí, tak prostě spočítal a vymodeloval, jaká strategie nás ochrání lépe. A pak, pane ministře, se prosím vás seberte a zaříďte tu vakcínu. Potřebujeme vakcínu. Jo. Neřiďte, prosím vás, ve vaší slonovinové věži, kdo, kde a jak bude očkovat nebo něco podobného. Vemte tu vakcínu, pošlete ji do svých fakultních nemocnic, které máte na starosti, postarejte se, aby fungovaly. A zbytek, prosím vás, pošlete krajům, pošlete to Praze. Ať si ty podle počtu obyvatel rozdistribujete to jednoduše podle počtu obyvatel, pošlete to těm hejtmanům. Ty hejtmani mají tu situaci v rukách. Nechte to na nich. Oni ty lidi zvládnou naočkovat. Oni to zařídí. Oni postaví očkovací centra. Oni vytvoří systémy. To jsou lidi, kteří řeší takovýhle problémy denodenně. A nejsou ve slonovinový věži. Oni s těma lidma mají kontakt. Vykašlete se na tu představu, že pan premiér bude řídit očkování. Kdo to kdy slyšel, je to k smíchu, prosím vás. A co máte dělat vy, pane Babiši? Vy už neděte nic. No. Řekl jste, že za to všechno nesete odpovědnost, tak ji přijměte, běžte domů. Podělal jste, co jste mohl prostě. Hlavně už nic neřiďte. Maximálně zavolejte do Evropské unie, ať nám pošlou víc vakcíny. To je všecko. Lidi, prosím vás, jestli vám to dává hlavu a patu, já jsem toho plnej, jsem nasranej, jestli vám to dává hlavu a patu, pošlete to dál. Já se na to nemůžu udělovat. Prostě hrozně mě to mrzí, co se tady stalo v té zemi. Prostě mrzí mě to. Mrzí mě to. Pošlete to dál, prosím vás. A začněte přemýšlet, postarejte se o své rodiny a o své firmy. A dávajte bacha, komu dáváte příště moc ve volbách. Mějte se, opatrujte se a hodně zdraví vám přeju. Na shledanou.